Jdeme na to, jdeme se podívat na vaše setupy. OK, tohle je skavdu docela. OK, to co je, kámo? Proč se máš tolik věcí na tom stole? Já a on hraje na PS-ku. Tohle je asi dobrý na PS4, I guess. Ne, proč máš myš i klavě? No, já vlastně chápu. OK, ne, tohle je prostě divný, kámo. Na tohle nevím, co mám říct. Možná bych nedával 4K za sluchátka, našetřil si možná na komp. OK, tam hra na notebooku. OK, kámo, bráško, co je tohle za podložku? To je hodně skav podložka. Ano, měl samozřejmě G Fuel z Brain Fuelu, že jo, takže plus 10 bodů. OK, ale nějak to ale jsou v pohodě. Jakože mě byl bych tu podložku, no. Jinak to je good. Takže monitor máš dobrý. Klávesnice, nice boy, to já nevím, jaký mají klávesnice. Jako ta podložka to trochu kazí. Měl hlad. A asi měl hlad, no, tak. OK, co je tohle? OK. Komp. Počkej, on má stůl a pak má poličku a na to má komp, OK. Tohle je v pohodě, ale kup si druhý monitor, jestli teda máš na to koupit druhý monitor. Koupil bych druhý monitor, jakoby no, k tomuhle. OK, kámo, proč bys si z tohle dosádával na tapet, to prostě mi řekni. Proč bys si z tohle dával na tapet, proč bys to dělal? Tohle je kurva vír. Dosávám si, že máma přijde do pokoje, podívá se ti na monitor a tam je tohle. OK, jinak asi v pohodě. Dal bych tady ten komp, bych dal do píči, přepochybuju, že máš 4-metrové nohy, takže bych ten komp dal třeba sem a koupil bych si nějakou větší podložku pod myš. Protože tady tahle podložka je dosáhle nejhorší. To má Caprison. Co to kurva je za myš? OK, ale jako tohle je clean jak zmrdno. To vypadá mega dobře to dřevo. Nevím proč ta myš je velká jak ta podložka, ale OK. Ale jo, to je dobrý. Jako já bych si koupil jinou myš a větší podložku, jinak to je good, takže tohle je clean. A nechápu, nevím proč, jakoby sedíš tak, že se díváš do té mezery. Ale jo, prostě já nevím, mám prostě jeden monitor před sebou. Ty se díváš prostě do mezery, halo. No jak to pohodě. OK, VTF tady má nějaký týpek setup s bráchou, nebo to co je? Počkej, co tohle je? Počkej, ty máš podložku. A na tom máš RGB podložku. Co? To nechápu teďka. Kamo, vyhoď prosím tě tady tu RGB sračku a prostě si nech to, ne? To je černý ten stůl. No a právě, že nevím, tady když se podíváš, tak ten stůl je bílej a má tam taky takhle podložku. Si myslím, že tohle je podložka. Ona nabíjí, ne? Nevím, jestli tohle nabíjí, kámo, upřímně. Neviděl jsem že by Logitech měl podložku, co nabíjí, ale... Čili nějak pokud vám vadí, vám budu říkat, že váš setup je dogshit, na sám někdo bude v chatu smát, tak to za prvý neberte vážně a za druhý, jestli vám tohle bude vadit, tak ten setup ani neposílejte. Tady vidím G Fuel z Brain Fuelu pod kódem Boostband, takže nice. OK, monitor, mix, sluchátka. Tohle je v pohodě, ale kup si nějakou kamo podložku. Takže tak. OK, jenom tohle prostě obyčejný setup. Tohle je v pohodě, obyčejný setup. Našel třeba bych na druhý monitor, přejmě vtedy, že druhý monitor je fakt kamo potřeba. OK, co je tohle? Proč máš otevřený komp? What? OK, čete. Nevím, k čemu máš numpad, ale kamo, k čemu je ti numpad? Jakoby když už si kupujete 80% klávesnici, tak už si legit kupte jako i s numpadem. Jakože když měl 60% jako písi numpad, tak to chápu, ale proč numpad u týhle, kamo? Tohle v pohodě, akorát bych, kamo, zahodil tady ty mrtky. Za prvý větrák, kamo, nevím, jak bych hrál, kdybych normálně měl, že 30 cm od sebe větrák, který na mě točí. Ten bych hrál do píče, ta podložka vypadá docela good a koupil bych druhý monitor. No mě tohle všechno zhoď dolů ze stolu a je mít sem druhý monitor. Takže tak, nějak to v pohodě. Okej, tohle, nevím, proč tady máš dvě myši, jestli tohle je druhý PC možná. Jo, je to druhý PC, ne, není. Nevím, jestli to je druhý PC. Nevím, jestli to je druhý PC, možná ten notebook, kam vůbec nevím, co to je. Možná tahle nějak, nevím, jako má tady notebook a tam asi někde ještě bude komp, jakoby. OK, nechápu, jak tady jakoby funguje s těma myšema, jakože. Jestli teda, když hraješ, tak tuhle dáš někam sem, nebo normálně máš takhle vedle sebe. A jo, je to v pohodě, jinak asi. Mě by teda vadilo tady to místo, bo ta myš, ale tu dáš asi pryč. Tam tohle v pohodě docela. Zajímalo by mě, jak to jakoby třeba vypadá, víš co, jakože z dálky. Ale good. Tohle v pohodě, ale nevím, proč máš ty dvě podložky. Nevím, proč máš ty dvě podložky, to nechápu moc teď. Tahle podložka je opět k hovnu. Tuhle podložku bych odebal a nechal bych tuhle, jestli ti stačí. To je podle mě vejs. Můžu vám ukázat můj setup. Ukážu vám můj setup. Teda. Takže. Boom. Main monitor. Má světlo, to nepoužívám. Druhý monitor, OBSko. Mic. Tady je webka. G Fuel. Stream Deck. Myš, klávesnice, chálky. Teď tady mám uklizeno docela, takže docela v pohodě a PC. 10 FPS, takže tak. OK, next. Čiže to co je, jak to, že tady každý nemá tier 3 sub, však byste úplně zbohatlý jebe vám, to co je, nanolífy.
Nevím, mě přijde na Leaf jako waste peněz, ale jako každýho názor asi. Nevím, jinak to je docela clean. Jinak to je good. Tohle v pohodě asi no. Nevím, tohle je obyčejný setup, to je OK. Nevím, jak to zní tenhle mic, ale možná by bylo lepší z těchhle sluchátek, těžko říct. Kámo, to vypadá tak strašně divně. KP si máš tady někde na nějaký tý police, podložka máš dobrou, jak zmrt, je good. Saba, dva monitory, tohle v pohodě asi. Nevím, je to strašně divný úhel té fotky, nevím se tím, jak to je vyfocený, nebo takový divný, vypadá tak divně. Ale jo, tohle je good, tohle je prostě good setup. Tohle je dobrý, že máte monitor tak nízko, no právě, že nevím, jestli jako to je tím úhlem, nebo nevím. Vypadá to jak 4:3 trochu, no, ale setup je dobrý. OK, tohle je sick, kámo. Jestli teda z toho mraku ty kokoti nepadají normálně, že to vypadá dobře, tohle je clean. OK. Braško, když máš tady na mraky z TikToku, tak bych si koupil i druhý monitor. Má sluchátka co já, doporučuji si vypnout RGB, leže to RGB ti sežere 12 hodin baterky navíc na těch sluchátkách, jestli máš teda ty co mám já, plus je to doslova waste, jo. Koupil bych si druhý monitor, jinak to dobrý, velká podložka, akorát to tady je trochu scuffed, protože ten stůl je malej. Tohle je nabíječka na Apple Watche, nebo co to je? Ne, na mobil. Tohle v pohodě, tohle je hezky udělaný, akorát jakoby tady by myslel ten druhý monitor, no když tady máš tolik místa. Okay. No, koukejte, jak tenhle týpek má malý stůl a jak tam fitnul dva monitory. Tahle podložka je nejlepší, tohle je snad nejlevnější velká podložka, ale že tohle. Jo, tohle je good, to je v pohodě. Na to, kolik tam máš místa, tak to je docela actually good. Tohle je actually good na to, kolik tam máš místa na tom stole. Co je tohle, kurva? Okay, tohle je dobrý. Aha, počkej, tady vypadá, že to tady má zase někdo, tady bude mít zase nějaký brácha stůl nebo něco. Ok, tohle je good. To je prostě dobrý setup tohle. Dva monitory, velká podložka, komp pod stolem. Má je spojený, kámo, nedívá se do mezery jak idiot. Tohle je hodně good. Ten druhý monitor, nevím, jako by mě za chvilku bolela hlava asi. Jak si posunul tuhle podložku, bych si posunul víc doprava, jestli to dá. Jestli to nejde, tak grip. A nevím, no. Nějak bych zkusil fitnout ten druhý monitor někam kam na ten stůl. Nebo jestli to ani televize, ne? No, to je v pohodě. Je to televize? To TV. Na ten druhý monitor bez tak čumí z dálky. No to nedává moc logiku, protože ten monitor je docela menší než tenhle. A jinak je to OK. To co kurva je? To mě poslal Zlators? Co je kurva? Jakoby máš dva monitory a velkou podložku, ale... Kamo, když jdu jednou za půl roku reagovat na ty setup, jak by bylo dobrý, že tam třeba uklidí, víš co, když to chceš poslat. Jako tohle je good, no, až na ten bordel. Až na ten bordel, to je v pohodě. Okay. Tady máš strašně málo místa na myš, ale jakoby... Jo, asi jakoby máš malý stůl, že tam není moc, co? Kamo, poslat setup, no je skoro. OK, tohle v pohodě, I guess. Akorát, že tam nekupujte si tady ty velký podložky takhle, buď si kupte velkou podložku přes celý stůl, jak mám já, anebo si kupte jenom velkou podložku přes myš, mě to přijde opět k hovnu tady takhle, podložka pod klávesnici. OK, co? Tady jakože hrajou dva lidi vedle sebe. Jakoby když tady tenhle si sedne sem do rohu, tak jako tady ten podle toho, jak má tu klávesnici, tak vypadá, že hraje nějak takhle. Takže jakoby jo, tam nevím, jak se fitnou dva týpci, jakože takhle blízko vedle sebe, jak tam sedíte, ale jinak je to asi v pohodě. Co máte za kompy, koko, to je kompy za miliardu. Two Twins v Česku. A yes, tohle je good, akorát nevím, abych dal tam prostě komp do píči, mě dcere, čítač na stole. A myslím, že bys jen měl víc místa. Tohle je dobrý, ale dva monitory, podložka, místo. Jo, ale v pohodě. No, takový monitor docela úplně stačí na druhej, jsem měl podobnej. Tohle je OK, to je ta podložka docela dost velká. To je good. Nevím, k čemu je ten monitor ti takhle reálně, když nestreamuješ. Jestli teda nestreamuješ. Ale já bych ten komp dal do píči a posunul tuhle podložku doprava a dal ten monitor normálně. Prostě mi přijde, že tady máš půl celou podložku úplně jak hovnu. Nevím, ten komp bych dal do píči stejně, tak aj tak. Tam máš mít víc místa. Kamo, máš stůl, že by se tam normálně vlezlo dalších pět monitorů, ale máš takovouhle podložku. To se tam na kompl, dej do píči, dej ho sem dolů a kup si normální velkou podložku. A normálně, jestli máš peníze, tak třetí monitor klidně, jestli je využiješ. A nevím, proč tady tenhle máš tak v dálce, jakoby, že jakoby nemáš víc k němu danej, ale jinak je to v pohodě. Ale ta podložka je fakt kamo hrozná, kup si větší podložku, please. Okay, next. Takhle si představuju prostě dobrý setup. Nebo prostě setup, na kterým já dokážu hrát. Prostě někde pod stolem PC, obří podložka. Dva monitory, čus, ready na hru, good, next. Zase tady tahle podložka, kam dal podložka mi tak sere, to je taková mrtka tahle podložka. Já bych dal kom dolů a dal tam větší podložku, jestli vůbec můžeš dát kom dolů teda, že? Okej, to má velký monitor takhle na výšku daný, okej. Okay. Tohle je good, nevím proč máš ten monitor, nevím jak teda sedíš vysoko, ale když máš ten monitor nakloněný takhle, tak předpokládám, že se na ten monitor díváš nějak takhle. Úplně není dobrý, takže jo.
Dal bych si ho níž, nebo bych se posadil jinak. A jinak je to asi good. Mě by sral tady ten komp prostě. Já bych se bál, že bych jebnul myší do toho kompu. Když se ten komp dáš pryč, posuneš podložku víc doprava, máš víc místa na myš a v levá část se ti uvolní na chálky. Boom, GS.